Jako každý rok, tak i letos se občané Chebska sešli v kempu Stebnice u Jesenice, aby společně oslavili 1. máj, velký den pracujícího celého světa, svátek práce, nejkrásnější svátek v roce. Pěkná výzdoba a slunečné počasí přispěly k dobré náladě našich pracujících a mládeže. S důvěrou ve vyspělost a tvůrčí síly byli přivítáni veteráni, pionýři, veřejná bezpečnost, pohraniční stráž, airsoftový tým Soldiers Cheb a především naše zvučná domácí kapela Brouci Band The Beatles Revival. O doprovodný program se také zasloužili mladé majoretky nebo soudruzi vlastnící krásné socialistické automobily. V jejich stínu byly vystaveny i imperialistické vozy kapitalistických vykořisťovatelů. Pro naši mládež, jenž je naší budoucností, bylo připraveno mnoho zábavy. Skákací hrady, nafukovací stan, skluzavka nebo projížďka na koních. Občané a občanky, soudruzi a soudružky, je toho nemálo, co náš lid za poslední rok vykonal. Mnoho však je ještě před námi. Věříme, že tento svátek pracujícího lidu oslavíme i příští rok společně v pokroku a míru. Nazdar! Podaří se tak, hej!